Nyní se podíváme na ty tajemné getry. Co to vlastně je getr? No tak getr je vlastně opak setru, takže setr je od slova set, nastavit, getr je od slova get, jako získat. Že chceme tadyhle v tom použití většinou něco získat tady zevnitř. A to, co chcete získat, zpravidla bývá privátní atribut. My si to ukážeme právě na privátním atributu. A teď si asi říkáte, počkej, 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 to trošku nedává smysl. Když si tady něco nastavím jako privátní atribut, třeba si nastavím jako privátní tenhle ten pin, jo, což tady máme, tak když ho nastavím jako privátní, tak z jakého důvodu, když to, že je privátní, znamená, že si můžu opravovat jenom uvnitř této klásy a ne tady venku, tak proč bych ho tady chtěl nějak získávat, ten pin? Jo? Tak to k tomu ten getter je, k získávání. A to je právě ten důvod, proč lidi vlastně getterům moc nerozumí, protože nechápou, k čemu tam ten getter vlastně je. Pojďme si to ale ukázat na trošku jiným příkladu, okay? Ne na pinu, ale ukážeme si to na dalším privátním a já si tady vytvořím takzvaný balance. Balance bude znamenat zůstatek účtu, prostě ta balance, že jo? Příjmy a výdaje, jo? Prostě balance. A uděláme to zase co nejjednodušeji. Co to znamená? Já tady řeknu, hele, prosím tě, jakmile se vytváří nový objekt a spouští se konstruktor, tak mi normálně vem tohleto balance a nastav mi to na třeba 5 kilo. Jo, jestli mám pocit, že nějaká banka taky, když jste si u ní založili účtu, tak říkala, my vám dáme 5 kilo na účet, pojďte si k nám založit účet. Jo, tak jdeme tomu, že toto jsme my, jo, to je naše banka, takže tady máme 5 kilo. A teď si ale říkáte, dobře, ale jak to vlastně funguje, pokud to balance je teda privátní, což my chceme, že jo? My nechceme, aby ho tady venku někdo mohl měnit. Jo? My nechceme, aby někdo napsal account, šipka, balance rovná se 5 milionů. Jo, to nechceme. Takže proto jsme ho dali jako private. Dává to smysl? No dává. Ale vy ho chcete venku tomu člověku ukázat. Protože vy chcete, aby ten člověk přece ve své aplikaci viděl, kolik má zůstatek na účtu, ne? To dává smysl, ale nechcete, aby ho měnil. To znamená, že ten balance, ten zůstatek toho účtu je prostě uvnitř privátní, takže ho nemůže měnit, protože se k němu tadyhle nikdo nedostane, ale my chceme, aby se zobrazil, aby jsme mohli říct, hele, ukaž mi ten zůstatek. A to právě se dělá přes getter. Jo, zase, getter je úplně to samý vlastně jako setr v bledě modrým. Jo? Takže já si dám public function, zase mohli bychom zapřemýšlet, že by, ne, vlastně ne, ono tady ty, když mám get, že jo, tak to musí být public, jo. No vlastně ten setr, ten vlastně public být nemusí, že jo, ten by asi mohl být i private, jo, ale getter, ten my tadyhle venku budeme používat, že ten public by měl být. Takže public function a dáme, zase getter začíná slovem get, jako setter začíná slovem set, tak getter začíná slovem get, tak a dáme get balance. Je to zase úplně obyčejná funkce, nehledí to v tom jako nic složitýho. A teď jde jenom o to, že vy mu řeknete return this balance. Jo? Takže vrať mi v tuhle chvíli jakoby tu pětistovku, že jo? Když to zavoláme. To znamená, teď, když se podíváte, tak splňuje to, co jsme chtěli. Já nevím, jestli to takhle dobře vidíte. Doufám, že jo. Tak já to chci jenom jakoby tady demonstrovat. Jo? Takže máme private balance. OK, nastavili jsme to na 5 kilo, což můžeme, protože tady uvnitř je to má dostupný. A tady máme getter. To znamená, že vy, když budete chtít tomu člověku tady napsat account, a jak se to jmenuje, get balance, tak můžete, ale protože nám to jenom vrací, jo, je tady return, tak to ještě vyjechujeme, aby jsme to viděli ve stránce. A refreshneme a vidíte, máme tady 5 kilo. Jo, to je těch 500. Takže vidíte, že to skutečně můžeme zobrazit tomu člověku ten zůstatek, ale on ho nedokáže měnit, protože on prostě nemůže napsat něco takového. No, víte, že to hází erory, no a už vůbec nemůže napsat něco takového, že jo, se rovná 5 milionů. Jo, že by si jako takhle mimo někdo nastavil 5 milionů na svém účtu. Jo, prostě to nejde. Takže jenom znovu zopakuju. Balance je privátní, ale my chceme ten zůstatek člověku ukázat.
Proto jsme zvolili getter. OK? Ale zase je to getter ve smyslu toho, že tady je to slovo get. Zase tady, když budete mít banán, no tak to bude pořád fungovat, protože tady prostě zavoláte banán balance. A tady může být taky napsáno banán balance. OK? Zase je to vlastně jenom jako prostě úplně obyčejná funkce. Jenom se tomu říká getter. OK? Takže, a aby bylo jasný, že je to getter, tak začíná slovem get, stejně jako setter začíná slovem set. To je celý. Ale vidíte, že gettery a settery jsou jenom obyčejný funkce. Jo? Takže zase spíš je to jenom tak jako zamyšlení nad tím, jak to vlastně funguje, jakoby, jo, ty myšlenkový procesy, o to nám hlavně jde. Aby jsme chápali tu podstatu, že jsou takový speciální funkce, když jsou to právě obyčejný funkce, které mají jakoby za cíl něco nastavit, ale až po nějaký kontrole, to je setter, a některé funkce mají za cíl něco zobrazit, ale nechceme, aby se to dalo měnit, a to je getter. Okay? Takže doufám, že gettery a settery byly pochopitelné.